Dobrý den, zdraví Martin Švejda. V tomto videu bych chtěl přiblížit, co to jsou logické funkce, logické obvody a jak je lze popsat pomocí pravdivostní tabulky. Abych mohl vysvětlit, co to jsou ty logické funkce, tak první budu muset říct, co to je logický obvod. Takže můžeme si pod tím představit nějaké elektronické zařízení, které má vstupní, vstupní tady na této straně a výstupní svorky, může jich být různý počet a počítáme, že budou na těch vstupech i výstupech pouze logické nuly nebo jedničky, které jsou obvykle reprezentovány například různou úrovní elektrického napětí. Tak a logická funkce tedy přiřazuje každé kombinaci vstupních proměnných přiřazuje kombinaci výstupních proměných lze popsat například pravdivostní tabulkou a dalšími způsoby. My se dneska budeme zabývat hlavně tou pravdivostní tabulkou. Takže ještě je to jednou schrnu. Tady máme logické vstupy, to znamená, můžou sem přijít logické nuly nebo jedničky a na výstupu dostávám taky nějaké nuly nebo jedničky a ta logická funkce právě přiřazuje libovolné kombinaci nul a jedniček na vstupech, přiřazuje nějakou danou kombinaci na výstupech. Uh, tak já bych to osvětlil na nějakém příkladu, takže teď trochu přeskočím a pokusím se takový uh, praktický příklad, uh, i když samozřejmě v dnešní době se to se zabezpečovací zařízení dělají ještě uh, zase třeba komplikovanějšími způsoby, nebo, uh, ale tady pro tu představu uh, si myslím, že to je dobrý příklad. Uh, takže řekněme, že máme že chceme navrhnout logický obvod, který bude obsluhovat zabezpečovací zařízení, takže ten logický obvod bude mít nějaké vstupy a nějaké výstupy, v tomto případě jeden vstup a jeden výstup. K tomu vstupu připojíme čidlo zavřený dveří, takové čidlo, které prostě, ze kterého prostě vedou, vedou dráty a pokud jsou dveře otevřené, tak je na těch drátech logická nula, pokud jsou dveře zavřené, tak je na těch drátech logická jedna, respektive napětí, které odpovídá logické nule nebo jedince. Výstupem, výstup bude připojen toho našeho obvodu na poplašné zařízení a pokud na ten výstup dáme jedničku, tak se spustí poplašné zařízení. Tak tady to mám ještě nakreslené, takže představíme si to takhle, že máme nějaký elektronický obvod, který reprezentuje to dveřní čidlo, připojím ho ke vstupu našeho logického oboru, který potřebujeme dneska navrhnout a připojím ho k výstupu, čímž můžu spouštět poplašnou signalizaci. Takže mělo by to tady fun fungovat tak, že pokud otevřu dveře, tak logický obvod spustí poplašné zařízení. Tedy pokud tady budu mít nulu na tom vstupu, protože to čidlo dává jedničku, pokud jsou dveře zavřené, takže pokud tady budu mít nulu, znamená to, že dveře se otevřely a logický obvod teda dá na svůj výstup v tu chvíli jedničku, aby spustil poplašnou signalizaci. Pokud je na vstupu, pokud je na vstupu jednička, to znamená, že dveře jsou zavřené, tak chci, abych na výstupu měl nulu, tedy aby se poplašné zařízení nespustilo. Takže je vždycky potřeba popsat uh, to chování toho obvodu ve všech možných případech. V tomto případě tedy uh, máme jenom dvě možnosti, buď to tady bude od toho dveřního čidla 0 nebo 1. Takže si sestavím pravdivostní tabulku, ve které právě všechny ty možné kombinace popíšeme. Uh, takže máme tady uh, vstupy. Vstup je tedy to, to čidlo zavřené dveří. Pokud je tam 0, znamená, to že jsou dveře otevřené. Pokud je tam jednička, znamená, že jsou dveře zavřeny. Takže si popíšu ty vstupní kombinace, všechny možnosti. A teď zkusím přiradit, jestli se má spustit poplach nebo ne. Takže pokud je tady 0, znamená to, že dveře jsou otevřené, tak spustím poplach dám tam jedničku. Pokud je to naopak, to znamená že dveře jsou zavřené, tak poplach spouštět nebudu dám sem nulu. Tak to byl takový úplně nejjednodušší příklad a teď se pokusíme ten, ten příklad trochu rozšířit. Takže přidáme ještě čidlo hluku. Čidlo hluku bude fungovat tak, že pokud v místnosti zaregistruje hluk, tak dá na svůj výstup jedničku. Pokud nezaregistruje hluk, nechá na svém výstupu nulu. Čidlo zavřených dveří funguje stejně jako předtím, a poplak zase je aktivní, pokud, pokud dáme jedničku na výstup našeho logického oboru. Takže teď je potřeba popsat všechny kombinace, které mohou nastat. Tady už jsem si připravil i číslo té kombinace, protože pokud těch vstupů bude ještě víc, tak potom by se nám snadno mohlo stát, že bychom na nějakou tu kombinaci mohli zapomenout. Takže tady, tady jsem si je očísloval od 0 do trojky, což je teda dohromady 4, možné kombinace. Vidíte, že každá ta kombinace je jiná. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. E, Jiná kombinace nastat nemůže. A teď je potřeba přiřadit tomu e, nějaké výstupní hodnoty. Tedy. E, takže v tomto případě jsou dveře otevřené, protože nejsou zavřené, tak to znamená, že musí být otevřené. A hluk sice tam žádný není, ale už to, že se ty dveře otevřely, tak to je pro nás znamení, že máme spustit poplach, takže se dáme jedničku. To samé bude platit v tomto případě, kdy dveře jsou otevřené a zároveň je v místnosti hluk, tak je jasné, že musíme spustit poplach touto jedničkou. V tomto případě jsou dveře zavřené a hluk v místnosti není. Znamená to, že poplach nemám spouštět, takže dám nulu. A v posledním případě, kdy jsou sice dveře zavřené, ale v místnosti je nějaký hluk, Uh, tak poplach spustím taky kvůli tomu hluku takže to je uh, příklad se dvěmi vstupními proměnými všimněme si, že ty kombinace byly teďko čtyři dohromady byly čtyři kombinace předtím byly kombinace dvě, jenom ta 0 a 1 pro ten jeden vstup, pro ty dva vstupy už jsou kombinace čtyři uh, teď se podíváme na další příklad ještě to trochu rozšíříme uh, takže samozřejmě to zabezpečovací zařízení musí mít nějaký vstup pardon, kterým, kterým, umožňuje deaktivovat to zařízení autorizovaným osobám, to znamená, že někdo, když do toho pokoje přijde a je to ten, řekněme, vlastník toho pokoje, tak samozřejmě to zařízení deaktivuje například zadání nějakého kódu a potom i když bude na čidlech hluk a budou otevřené dveře, tak i tak zařízení nemá spustit poplach. Takže přibyl nám sem jeden vstup, dohromady už tedy budou ty vstupy tři. A vidíte, že už tam mám připravených teď 8 řádků od 0 do sedmičky. A jak jsem přišel na to, že jich je zrovna 8, tak řídí se to podle vzorce 2 na počet vstupů. Takže počet těch vstupních kombinací závisí pouze na tom počtu těch vstupních proměných a vypočte se jako 2 na počet proměných. Takže například 2 na druhou jsou 4. 2 na 3. je 8, 2 na čtvrtou je 16, 2 na pátou je 32 a tak dále. To nám bude stačit. A teď se pokusíme tu tabulku sestavit. Zase musíme dávat pozor, aby jsme nezapomněli na žádnou kombinaci stupních proměných. A standardně se postupuje tak, že vlastně dávám je to jako, když jsme jako převáděli číslo v desítkové soustavě, což je to číslo toho řádku, jako bychom ho převáděli do dvojkové soustavy a zobrazili ho pomocí těle těch, třech, těle těch třech míst. Takže číslo 0 se například zobrazí jako 0,00, číslo 1 jako 001, číslo 2 jako 010 a tak dále. Takže pokud ovládáte převody mezi desítkou a dvojkou soustavou, tak to můžete dělat tímto stylem. Uh, ještě takový rychlejší způsob, který se, který se používá, uh, je následující, že začnu od posledního sloupce, uh, kde budu střídat nuly a jedničky. Protože uh, takhle pokud bychom si vypsali seznam čísel ve dvojkové soustavě, tak pokaždé se bude li lišit v tom posledním místě, takže si tohle připravím poslední sloupec, v sousední sloupec, tam se budou ty nuly a jedničky střídat po dvou, takže vidíte, že tady mám dvě nuly, dvě jedničky a tak dále. A v posledním sloupci budu střídat po čtyřech. Jo? A vidíte, že kdybychom si teď převedli to číslo do dvojkové soustavy, například tady 1 0 1, to se přepočte jako 2 na nultou, což je 1, plus 0 x 2 na prvou, plus 1 x 2 na druhou, což je 4, takže 4 plus 1 je 5, vidíte, že to sedí, takže tohle ten postup doporučuji pro rychlejší zápis bez chyb a bez nějakého velkého přemýšlení. Takže zatím jsme jenom udělali to, že jsme popsali tady všechny možné kombinace, které mohou nastat na tom vstupu našeho logického oboru. A musíme teď popsat, kdy se má spustit poplach a kdy ne. Tak tady si teď trochu pomůžeme tím, že to pokud to zařízení je deaktivováno, to znamená, že například autorizovaný uživatel zadal e, kód pro deaktivaci toho zařízení, tak to je tady, kdy jsou ty nuly, tak v takovém případě se nemá určitě spouštět poplach. Takže můžu sem doplnit 4 e, nuly rovnou a teď se podívám na ten zbytek. Takže ve všech těchto případech už zařízení aktivované je a tady vidím, že, že, že je zařízení aktivované a dveře jsou otevřené. Tak tím pádem musím tady určitě e, poplach spustit. Dále. E, vidím tady, že e, zařízení je aktivované, e, dveře jsou otevřené, jo, není zavřeno. Takže to znamená, že musím spustit opět poplach. E, v tomto případě vidím, že e, zařízení je aktivované, dveře jsou zavřené a v místnosti není hluk, tak to znamená, že jsem že to je v pořádku, takže nechám poplach vypnutý, takže to je jediný případ z těch posledních, kdy, nebude poplach. A v posledním případě zařízení aktivované, dveře jsou sice zavřené, ale v místnosti je hluk, tak i tak spustím poplach podle zadání. Takže tolik, tolik jak se sestavuje pravidelostní tabulka podle požadované logické funkce, která je teda realizovaná nějakým logickým obvodem a my jsme tedy pomocí pravdivostní tabulky definovali přesně to chování toho logického obvodu. Takže tohle je důležité pochopit, proto abychom mohli pokračovat v pochopení dalších věcí, jako je minimalizace logických funkcí a základní logické funkce a další věci. Já vám děkuji za pozornost, to je vše.